Hi YouTube, tak trošku jiný styl top 6, bude to zase takový on the go se mnou přes celý den a bude to takový až skoro vlog styl. Doufám, že vám to nebude nějak vadit, takže pohodlně se usaďte, sedněte si, vemte si něco dobrýho, pořádně žvejkejte a enjoy! Would you come running if I called you? Tak a začneme číslem 1, což je oblíbený cvik. Tohle je cvik, který už jste u mě viděli na Instagramu, podle mě několikrát vzbudil určitý ohlasy, proč takhle, jak takhle. Je to vlastně klasický vesla s tím, že akorát si dáte za ně stepper a sednete si jakoby za tu lavici. Což vám zapříčiní to, že vy jak děláte ty vesla, tak víc zacílíte hořejšek zad, než kdybyste je dělali tady, jo, že vlastně děláte tady, to znamená, že zacílíte víc hořejšek těch zad, což je můj cíl. A tyhle vesla jsem si hrozně oblíbila, dala jsem se na ně ještě takový ty handles, že každý je zvlášť, takže s tím můžu trošku víc hejbat. Nedělají se mi dobře vesla nad hmatem, osobní preference, prostě líp to tak cítím, když mám ty handles trošku víc jako volný. Takže to je takový můj tip, doporučení pro vás. Jediný struggle tohle cviku je to, vlastně kdo chytnete a teď musíte jakoby dojít dozadu za to, tak když tak klidně řekněte někomu, ať vám pomůže, ať vás chytne a posune vás za tu lavici. Případně pokud nemáte stepper, tak se dá sednout i na jednoručku a fakt, tenhle cvik, pokud jste to neskusili, vřele doporučuji. Ještě taky odizolujete vlastně nohy tím jako kompletně, úplně, že nemusíte nohama zabírat před sebou, protože můžete mít prostě volně. Pozor taky na tu lavici, pokud jste třeba zrovna najedený, nebo máte periodu holky, nebo něco takového, tak to není moc příjemný do toho břicha, tak jenom pozor na to. Číslo 2. Oblíbený jídlo. Když už jsme tady v kuchyni a já za chvíli půjdu na trénink, takže mě ještě čeká tady moje předtréninkovka, kterou jsem vám zmiňovala právě v předešlý top 6, že jedna z mých nejoblíbenějších jídel. Vypadá to úplně hrozně. Vypadá to fakt úplně hrozně, když vám to nechci ani ukázat. Pokud nevíte, co to je, tak mrkněte na to předchozí video, ale co v ní je? Je tahle ta čokoláda, kterou já jsem dostala od svojí posing klientky a naprosto bezmezně jí miluju. Mám jí radši než Lindt a měla bych klidně jako srovnatelnou s tou od Světa plodu. 90%, což může znít jako hodně, ale opravdu věřte mi, není to tak, jako, že byste ji nemohli ani jíst samotnou. Normálně třeba 90-99 od Lindt, nebo prostě jakovýhle kupovaný z supermarketu, tak většinou nepozřu, protože to už je jako, to už je docela dost jako samotný. A tahle ta, úžasná i samotná, vám ji ukážu, vypadá vlastně takhle, ano. Můžete říct, že ji mám fakt ráda, protože už ji nemám a zjistila jsem, že ji mají teďka v Islandu, takže potřebuji ji sehnat znovu, protože bez týhle já nemůžu žít. A ten čtverček tak má nějakých 7 gramů, vím, že ostatní čokolády mají třeba 10-12 nebo tak, že můžete mít dva čtverečky. Neviděla jsem ji v žádném supermarketu, ještě kdybyste měli nějaký tipy, kde ji sehnat, tak dejte nám vědět dolů, protože tahle ta fakt stojí za to. A pokud jste takový milovníci hořký čokolády jako já, tak s týhle se zblázníte. Tak jo, let's go na trénink a to mě dostává... What? Proč? Proč? Tak jo, let's go na trénink a to mě dostává k číslu... 3? Jo, 3. Před tréninkem jsem poslední dny začala zpátky se brát tady ten... kofein. Už jsem ho zmiňovala trošku i dřív. Nevím, jestli je ošizený, nebo mi prostě z nějakého důvodu nevadí, i když jsem hodně cítěna kofein. Má 125 mg, jestli to v tom uvidíte. Beru vždycky jenom jednu kapsli. Možná je fakt ošizený, možná je to fakt placebo. Ale prostě, když si vemu jednu tabletku tohodle, tak mě to dodá tu energii. Současně mi to neudělá žádný vedlejší efekty, co mám z kofeinu nebo z kafe, když si dávám. Samozřejmě každý kafe je jinak silný, ale i když si dám to nejslabší, tak trošku tak nějak se z toho necítím úplně dobře, kdo jste tady další dobu, tak tady ty moje stavy víte, že jsem hodně popisovala. Vím, že to má spousta lidí, ale prostě tohle já nevím, možná je to fakt kombinace placebo, toho, že tam není celých 125 mg. Mám ho hrozně ráda a hrozně dobře se mi po něm trénuje, takže to je součást mojí
před tréninkovky. Kor. Před nohama. Se ani tak nechce. Stačí říct, že to prostě bude dobrý trénink, stejně jako v mém posledním podcastu. Mám v úmyslu se dobře bavit, místo toho doufám, že se budu dobře bavit. Takže mám v úmyslu se dobře bavit, mám v úmyslu mít dobrý trénink. Tak, co se týče oblíbeného oblečení, tak já myslím, že to tady nebude žádný překvapení, o čem jsem už mluvila na Instagramu spoustukrát. Tady jsem o tom mluvila už taky několikrát, dokonce myslím, že i na stejném místě, pokud se nepletu, Skinners. Boto ponožky nosím teďka na každý tréninky, kromě vlastně posledního vlogu, kde jsem je potřebovala pak na focení, takže jsem je potřeba mít čistý. A vím, že v nich chodí spousta lidí i ven, normálně třeba na tury, do řeky s nima chodí a na hory a takhle. Já osobně využívám pouze na ten trénink. Nebyla jsem s nima ještě venku, na ven mám normálně bosspoty, na druhou stranu ty bosspoty, které mám já, tak musíte počítat s tím, že jsou tak trojnásobně dražší a v těle se mi fakt cvičí úplně skvěle a už po nich slintá a kouká i můj Michal, takže já myslím, že brzo ho tak jako převedu na tuhle stranu, protože fakt je to, jako cvičení na bosu obecně je jedna z nejlepších možností a tohle prostě přesně volím, protože mám to nikde neprokouzne, nebo tak něco, když děláte třeba něco sumo postoj, tak nic vám neodejde. K tréninku vám tady chci říct ještě pár takových dobrých pointů, který myslím, že byste měli slyšet. U Rumunů nebo obecně u jakýhokoliv cviku vřele doporučuji nejdřív si ten cvik zkusit bez váhy, zkusit si kor u takového cviku jako rumunský mrtvý tahy, zkusit si, kde prostě se vám nejlíp stojí, jak se vám nejlíp stojí, co se týče úhlu, špičky, postoj a tak podobně. Každý to budete cítit trochu jinak a musíte cítit partii, kterou cvičíte. Tak, potom hip thrusty all the way, hip thrusty pořád. A víte, že jsem vám na ně dělala i příspěvek na Instagramu, myslím, že to bylo IG video nebo Reel, teď se jsem jistá, že na něj ještě můžete mrknout, jsem dávala hodně pointů a takhle jsem vám chtěla říct, takhle přesně to vypadá, když máte tu vysokou lavici, kterou nedoporučuji, ale hlavně abyste to cítili, ale řeknu na rovinu, není to ideální. U předkopu další point, který myslím, že je dost důležitý říct, když děláte předkopy, pouštíte to až úplně dolů. Jo, já spoustukrát vidím, že se lidi zastaví v polovině a zase to hážou nahoru. Jeďte až dolů. Ten pohyb dole je důležitý pro protažení. No a toliko z tréninku, teďka už zpátky k vlogu a la top 6. Tak a poslední číslo, to ani poslední, číslo 5, knížka oblíbená nebo podcast. Tak knížku, kterou čtu, už ode mě dávno znáte, ale ještě ji nemám dočtenou a ještě nejsem ani u závěru, takže ji tady nechci vyloženě jako vyzdvihovat. Takže je nechci vyloženě vyzdvihovat, když ještě ji nemám plně přečtenou. Nemyslím si, že tam stane nějaký něco, co by mi fakt jako znechutilo. Nemyslím si, ale i tak chci prostě s ní chvíli počkat. Takže oblíbený podcast je nějak je podcast, který jsem s vámi už sdílela na Instagramu a jmenuje se How to Win at Life a je tam vlastně hostem moje oblíbená, milovaná, úžasná Emily Hayden. Je to podcast Headstrong. Tenhle podcast já jsem poslouchala a okamžitě jsem si musela otevřít poznámky, protože co věta, co téma, co nějaký, měly tam otázky, odpovědi, co prostě nějaký odpovědi, tak to totální perly a totální jako mind blowing věci, který si prostě musíte zapsat. Takže tenhle ten podcast, já ani nedokážu vypíchnout, co v tom podcastu bylo lepší, protože tam fakt co věta, to perla. Takže úžasný podcast, vřele doporučuji, Emily Hayden mám strašně ráda a ráda poslouchám i takhle, když je někde hostem, protože její mindset, její přístup k životu, k biznisu, k fitness, strašně mi ten člověk sedí už od roku 2015 a prostě od těch by se mi nikdy nepřestala sledovat. Tenhle ten podcast je fakt něco, co byste opravdu a rozhodně na 1000000% měli slyšet. Já bych vám tady dala ještě takovej tip, co se týče jídla, trávení a tak.
bude to opět vypadat divně. Bude to vypadat fakt jako... Já si snad říkám, že ani nemůžu udělat full day of eating, když ty jídla vypadají. Jestli to vidíte. Jako tohle je fakt hodně weird, jo? Ale, je to rajče, osolený, opepřený, do mixéru, Nutribulletu a prostě uděláte si z toho takovouhle brindu. A mám v tom ještě hovězí, takže to prostě smíchám a mám takovou... něco jako polívčičku. A for je v tom, že se mi to dobře tráví, protože když jsem po tréninku a prostě spěchám do toho... Neměli byste jíst a do toho pracovat nebo dělat něco na počítači nebo tak něco, já vím, ale já prostě nemám čas v tom dni a potřebuji u toho něco dělat. Jak jim, tak většinou hltám a pořádně prostě nekoušu, což mě prostě nafukuje, jako když je to vláknina, zelenina a měli byste prostě pořádně kousat. Takže tohle to je pro mě o moc snaží, jak na trávení, tak na prostě dostat toho sebe a fakt jako když to okořeníte, dáte tam pepř, sůl, tak to je tak špatný. A poslední dobou to dělám si spoustu věcí, dělám spoustu smutí a s tím mým vysokým příjmem mi to fakt pomáhá. Druhý, samozřejmě, protože musím mít dva talíře, klasicky sushi rejže, kokosový olej a sůl. Easy peasy, lemon squeezy. A aby jsme se dostali k jádru pudla, poslední číslo 6. Oblíbená písnička. Tohle je písnička, kterou já jsem našla u jedné slečny z Austrálie, která měla v příběhu ve storíčku, když se dělá na pláži. Hrozně se mi líbila už jen prostě na první poslechnutí, takže teďka, když kdykoliv jedu v autě, tak prostě sunny side up. Úžasná, moc dobrá a pokud ještě nesledujete můj playlist, tak vřele doporučuji, protože samozřejmě je tam a mám i playlisty na tréninky, pózování, nějaký jako klidný worship music a tak podobně. Takže tady to všechno jdete u mě na Spotify. Toliko dnešní zajímavý top 6. Dejte mi vědět, jestli se vám tak líbila současně vlog, současně top 6 a budu se na vás těšit zase u příští. Pa, bye, tady z mojí brindy.